bude jicům cesta, ale že je úzká, kdyby naši páni povolení dali. Je tam holka hezká, hou hej, je tam holka hezká. K výrobě dud a naučit se na dudy jsem se dostal strašně brzo. Ve 12 letech jsem se naučil hrát nejdřív na dudy a byl jsem jako tanečník v dětském souboru Jitřenka, později v Úsvitu. A když v 68. roce už nikdo neměl kdo hrát na dudy a dudy soubor měl Úsvit, tak jsem začal hrát a hraju až do dneška. V 74. roce jsme se rozhodli, že si koupíme nový dudy od pana Janečka z Vejprnic. A já jsem to tam byl objednat, s panem Janečkem jsem se domluvil, seznámil a občas jsem k němu zajížděl se koukat, jak se ty dudy vyrábějí pomalu. No a tak mě to zaujalo, že jsem začal sám po dlouhých letech vyrábět dudy. Cesta je to strašně dlouhá, protože tenkrát neexistovala žádná dokumentace. Nikdo nechtěl moc poradit, takže jsem začínal úplně od začátku a první dudy asi to zrovna nebylo ono. Ale v posledních nějakých 30 letech už jsem začal vybavil tuto dílničku malou a začal jsem vyrábět dudy jenom na přání, protože to dělám opravdu jenom jako hobby. Dudy je velmi starý nástroj. Takhle vypadaly dudy asi před 200 lety. Ty dudy si zřejmě vyráběli ty dudáci sami. Je to foukací nástroj. Dnešní nástroj vypadá úplně jinak. Je to moderní nástroj s měchem, pěkně vypracovaný. A je důležitý předem si říct, z čeho se ten nástroj vůbec skládá. Tak především je to melodická píšťala, která se dělá většinou v S-duru, v D-duru, F-duru a G-duru. Píšťala má jenom 7 tónů. Tady je roztrub, který vlastně zesiluje ten tón, aby to bylo dobře slyšet. Dále je to huk, nebo říká se tomu různě, ale je to zkrátka soustava trubek, které jsou taky ukončený roztrubem, a tento huk hraje jenom jeden tón, ten základní tón té stupnice, v kterým ty dudy jsou stavěný. Dále strašně důležitý je zásobník vzduchu. Tam se vhání vzduch tímto měchem a odtud je rozváděn do melodické píšťaly a do zadního huku. To všechno vypadá strašně jednoduše, když se na to člověk koukne, ale ta výroba je vohodně a vohodně složitější. My se vám dneska pokusíme nastínit nebo ukázat, jak se takovýhle dudy anebo podobný jim vyrábějí. Takže připravím si nejdřív dřevo. Bude to většinou z hrušky nebo z javoru. Je dobře vysušené. Naměřím si kousky hrubý, který budu potřebovat a uříznu. Také si nařežu na celý kousky, které se budou soustružit. Tady je připraveno na přední malý kříž, na velký kříž, na malý kříž druhá část, zadní díl, to je ten dlouhej, co jsme tady měli, a na předničku. A to třeba je všechno vzít, vyvrtat a soustružit. Vrtám to přímo na soustru speciálním přípravkem. Jsou to dlouhé díry, které si navrtám jenom a potom dlouhým 35 cm vrtákem musím snažit se to provrtat až do konce. Je to velmi složitá práce, musí se to dělat opravdu pomalu a jemně. Zhrubujeme si to na ten největší průměr, který potřebujeme a potom se teprve dělá zdobení toho nástroje, protože každý výrobce má takové nějaké charakteristické prvky, které na tom zdobení se dělají. Já se snažím udělat co nejsložitější, takhle by to asi mělo vypadat ve finále, a to je zadní díl k huku. Když máme všechny díly vytočený, vyleštěný, slepený, to jsou ty zadní a přední kříž, tak je třeba ještě nejprve, než se začne mořit, vyvrtat předničku, melodickou píšťalu. Začínám na průměru 4
aby se s tím dalo potom do budoucna třeba i zvětšit na 4,2 nebo 4,3, kdyby to náhodou neladilo. Já používám většinou tónovaný mořidla vodou ředitelná, protože se to dá kdykoliv opravit a můžu namíchat si, jakou chci barvu. Teď moříme takzvaný krátič, protože aby jsme dostali ten zadní tón, huk, o 2 oktávy níž, než je na melodické píšťale, tak by tohleto muselo být 3x tak delší. Takže tady je plátek, vhání se tam vzduch a jde to takhle nahoru a tudyhle to jde ven a sem potom nasazujeme tenhle ten poslední díl. Jinak by to bylo takhle minimálně dlouhý, aby jsme docílili ten správný zvuk. Toto je velký kříž, k tomu patří tento díl, který je přímo zadělaný do pytle toho nástroje a vlastně dává se to také přes rameno. Na to se potom nasadí tento díl, ještě tento díl a máme celý huk. Když máme všechny točené díly už finálně natřené, tak se na konce, je to připravený, nasadí takováhle trubička, aby když se do toho nastrkává něco, aby se to neroztrhlo. A je to taky zároveň jako ozdoba. No a musíme pokračovat, protože to by nehrálo také samotný. Je třeba tam nasadit a udělat takhle velký roztrub, jak na přední píšťalu, tak na ten huk. Skládá se to z kravského rohu, z mosazního nástavce a z takového kolínka, který se dělá podle tvaru a podle toho tvaru rohu. Každý výrobce musí umět několik řemesel. Musí umět se dřevem, s kovem a třeba s tím rohem. To se musí uříznout, celý pěkně opracovat, úplně do hladka, aby po natření to nebylo vidět, aby se to lesklo, a připravit vlastně ty mosazní díly. Vystřihnout ze slabého plechu, udělat základní pertlování a potom už se jenom zdobí. Zase každý výrobce má svůj styl. Používám důlčík a dělám takovýhle důlčíkový ozdobičky různý. Je to hodně pracný, ale je to potom na dálku vidět a je to moc hezký. Když to máme všechno připravený, tak už se to může jenom buď zanejtovat, anebo zaletovat, ale hlavně se to musí strašně moc dobře vyčistit. Nesmí tam nic přebejívat a musí to být hodně lesklý a to je opravdu velká práce. Tak a přední roztrup je vlastně hotový. Když už máme hotové všechny dřevěné díly a roztruby, tak musíme přistoupit k výrobě vzdušníku vlastně z toho pytle. Velkýho, z kterého se potom rozvádí vzduch. Přeložíme si materiál, z kterého budeme chtít mít ten vršek toho pytle. Mám tady připravenou šablonu, která se bude potom používat. Obkreslíme a klasicky vystřihneme. Po sešití to celé obrátíme na ruby, tou chlupatou stranou ven. A hotová finální pytel vlastně vypadá takhle i s ocáskem a do toho se napasuje ta umělohmotná vložka, kterou tentokrát budeme dělat z koženky. Obkreslíme, vystřihneme a zase na stroji pěkným krátkým stehem sešijeme až sem. Připravíme si delší proužek a širší koženky. Nalepíme ho na ten šev, protože vzduch může ucházet jenom tím švem. A z obou dvou stran to takhle krásně přilepíme chemoprénem. Je to vyzkoušený a už to nikdy nepustí žádný vzduch. Důležitou součástí českých dut je měch. Tím se vhání vzduch do toho pytle, z kterého se potom rozvádí dál do těch hracích trubek. Většinou se dělá z překlišky, já používám 8 překlišku, ale opravdu tu nejkvalitnější. A z takového prkínka, který má 25 cm, ale musí být stejného materiálu, jako je z čeho je ta překliška. Hodně pěkně se to vybrousí, natře a je to připravený k tomu, aby se to dalo potáhnout kůží. Důležitá je tato díra,
To je důležitá proto, protože tudy se tam vlastně vhání potom ten vzduch. Z druhé strany musí být klapka, která když při mačkání a hraní to zavře. Pouze když se nabírá, tak se otevře a když se stlačuje, tak se nám zavře. Mám podle šablony, jsem si vystřihl přesně kůži, která potom přijde nalepit. Je to z hovězinu, protože jediná hovězina nepropouští vzduch. Vepřovice je velmi nevhodná proto, protože tam to je malinko porovitá a po čase začíná propouštět. Takže teď je to dosti taková těžší práce nalepit na to tu připravenou kůži tak, aby to fungovalo, protože do toho už se nikdo nikdy nedostane. Když máme huk připravený, už hotový, vlastně musíme přidělat hák. Hák se dělá ze silnější mosazy, vyřízne se, vytvaruje a potom se musí krásně vyleštit a přišroubovat k tomu připravenému a hotovému měchu. Poslední a dosti důležitou součástí je hlavička, která může vypadat jakoliv. Tady v Čechách se většinou používá jako koza, ale v jiných státech tam mají čerty, anebo taky hlavičku vůbec nepoužívají, udělají jenom, zase jenom roh. Já to používám lipovou fošnu, kterou takhle si nakreslím podle šablony hlavičku, vyvrtám, připravím si už jako částečně, jak by to mělo vypadat. No a potom už nezbyde nic jiného, než brousit a vyřezávat a vyřezávat. No a naposled se zase nabarví a vsadí se potom do té kůže. Pro utěsnění všech spojů je nejrychlejší a nejvýhodnější namotat nit. Musí to jít dobře rozebrat, protože dudy se většinou při transportu celý rozebírají. Když je všechno hotovo, tak je třeba ten nástroj oživit, aby hrál. A to je tímto piskorem, který se vloží do předničky a ten vytváří ten správný tón. Předničku dáme do hlavičky a složíme si huk. Dáme velký kříž. Do toho nasadíme krátič, který má taky plátek, ale daleko větší. A spodní díl s roztrubkem. A teď už nám stačí jenom připojit k tomu malý kříž. A tady je důležitá věc, a to je zpětná klapka, která když hrajeme, tak nám nepustí vzduch do měchu. Stejně jako je to v měchu udělaný. A stačí vzít dudy na sebe a vyzkoušet, jestli budou hrát. Dudy hrajou, a to je moc dobře, je to můj poslední výrobek, ale v těch tónech je skryto mnoho a mnoho hodin práce. Miroslav Štechr je nejen excelentním dudákem, ale i výrobcem dud a jiných lidových nástrojů. Můžeme se podívat, jak z keramického džbánu Františka a Aleny Reindlových vzniká fanfrnoch. Fanfrnoch, nebo také bukač či bukál, neodlučitelně patří ke koledám a koledování a jeho zvuk se musí takzvaně tahat za špagát z malého soudku. Z organologického hlediska patří mezi blánové neboli membránofonní nástroje. Ale jinak je to obyčejný džbán, na jehož hrdlo je natažena kůže s otvorem, do níž se upevnily koňské žíně. Charakteristický bučivý zvuk nástroje, připomínající hlas ptáka bukače, odtud jeho další název, se tvoří popouštěním těchto žíní rukama. Jen si hudebník musí před hraním ruce namočit. A způsob hry vypadá asi tak, jako byste tahali kobylu za ocas. Většinou na něj hrají dva. Jeden drží džbán, druhý tahá. Pro vnější podobnost, vykukující žíně vytvářejí jakousi chocholku, se v jižních Čechách ujal pro tento doprovodný zvukomalebný nástroj výraz fanfrnoch, v němčině nebo i v heraldice původně označující chochol na přílbě.
Noh, nastává nám nový rok nám nastává, koledy nám nadává, ho, haleluja.